Zdarec, já jsem Petr a vítám tě u dalšího videa. A v tomhle videu se pokusíme udělat monitor. Tohle všechno zašlo tak, že jsem rozebral starý noťaz a říkal jsem si, že ty starý díly bych mohl všechny na něco se pokusit využít. Takže například z baterek si vyndávám tyhle články a používám to do projektů. Ramky jsem si dal do svého noťazu, co používám teďka. No a vím, že z displeje se dá vyrobit monitora, tak jsem si říkal, že to zkusím. Budeme potřebovat teda tu obrazovku, desku, která nám bude převádět třeba ten signál z počítače na ten signál pro ten displej. A pak jsem si říkal, že bych to udělal přenosný, že třeba když bych někam jel vlakem třeba, takže bych si vzal noťaz, ten monitor, postavil bych si to vedle sebe, bylo by to na baterky, bylo by to fajn. Problém je, že jsem zjistil, že nemám step-up moduly, takže tady mám sice nějaký držáky na tyhle články, mohl bych to udělat, ale nemůžu, protože nemám jak získat těch 12 V pro ten celý systém. Takže to až někdy příště a dneska to udělám čistě jenom do elektriky, že se to dá a bude to fungovat. Takže já doufám, že se vám to bude líbit, užijte si to a jdem na to. Tak se podíváme na tu nádheru. Je to takováhle deska stála asi 500 korun. Dají se sehnat o něco levnější, o něco dražší. Já jsem si vybral tuhletu kvůli tomu tvaru, že je taková pěkně čtvertá, bude se mi to tam dobře dávat. Taky jsem si ji vybral kvůli portům, já jsem potřeboval za prvý, abych to mohl připojit k počítači, takže VGAčko. Za druhý, abych to mohl připojit třeba k FPV dronů nebo k nějakým kamerám, což znamená, že jsem potřeboval AV vstup. A pak je tady ještě HDMIčko a konektor na napájení. A to AVčko ještě na nějaký budoucí pokusy třeba s Arduinem, protože jsem zjistil, že Arduino umí vyrábět ten AV signál, takže by z toho něco šlo udělat. Tady mám klávesnici, kde je na zapínání, je tady nějaký menu, nastavení různých věcí jako kontrast, jas a další věci. Pak tady mám tlačítko na přepínání zdroje, na tady ty 3 věci. No a to je vlastně všechno. Vede tady drát k tomu displeji. Dokonce jsem trefil i ten správný konektor a všechno to funguje. Už se přiznám, že jsem si s tím teda trošku hrál. No a o co dneska půjde, takže to nějak rozchodím a přidělám to takhle nějak zezadu a ještě bych tam udělal nějaký držák, aby to třeba stálo na stole nebo tak. Takže jdeme na to.